Jsem velice rád, že pozvání zaspívat tady na zahajovacím koncertu přijali moravské děti, Holešovský dětský sbor. Tento sbor založil Karel Košárek v roce 1974 na Lidové škole umění v Holešově. Za jeho působení postupně sbor vyrostl ve špičkové těleso profesionální úrovně. Patří mezi nejlepší dětské sbory v České republice a má také vynikající jméno zahraniční. Děti ve věku od 11 do 18 let, které ve sboru pracují, zpívali na řadě koncertů v České republice a také v Německu, Francii, Španělsku, Polsku, Slovensku, Itálii, no a tak dále, a tak dále. Zatím nejdelší cestu sbor podnikl v roce 2010 na světovou sborovou olympiádu do Číny. Sbor spolupracuje pravidelně s Filharmonií Bohuslava Martinu ve Zlíně. Několikrát natáčel pro Českou televizi, Národní divadlo v Praze a významná je rovněž spolupráce s Rádiem Zlín i předními profesionálními umělci. Já když jsem hledal, jaké ocenění vlastně, co bych tak vypíchl nejvíc, tak kdybych to tady všechno měl jmenovat, tak jsme tady strašně dlouho. Tak já tím, že jsme na krásné festivalu Porta Muzice, tak bych připomněl asi to, že v roce 2012 se právě moravské děti staly absolutními vítězi této soutěže. To si zaslouží potlesk, že? A moravské děti si pro nás připravili nádherný program. Jako první zazní Lidová v úpravě Miroslava Reichla Třeštický panenky. Viktor Kalabis napsal taky nádhernou věc Trubka a kohout. Pak uslyšíme dvě Lidové v úpravě Jaroslava Dostalíka, a to je Vrca dívča a Dobrou noc má milá. Předposlední Jan Malát, zpěvy Lidu českého. A moravské děti se s námi rozloučí písní Miroslava Reichla Kočár v oblacích. Sbormistryní je Lenka Polášková a klavírní doprovod obstará Martina Mergentalová. Takže moravské děti, ať vám to zpívá a vám příjemný poslech.
Než na závěr tady všem účinkujícím poděkovat.
určitě veliký dík zaslouží sbormistryně Lenka Polášková. Velký dík taky Martině Mergentalové. Poděkování si zaslouží také Alena Jestřebská. Také Karolina Markusová. No a také pánové Dušan Krus. A prosím jedno veliké díky Josefu Zajíčkovi. Veselé, takový nám oblíná, veselé, takový nám oblíná.
Thank you.